Michale, takže druhý přípravný zápas se Spartou skončil vítězství 3-1, jak to utkání hodnotíš? Soupeř je teprve v týdnu přípravy, to výsledek vůbec nechci přeceňovat. Já mám Spartu rád, říkám, trénoval jsem tam, že jsem měl radost, že jsem se mohl se svýma svěřencema pozdravit a s vedením. A těší mě výsledek 3-1 je dobrý. No. Jak hodnotíš vlastně výkony těch mladých kluků? Dneska opět se ukázalo, že ten jejich pohyb na soupeře platil. Vlastně, že Michal výborný, Zouhar taky byl dobrý, sedláček taky, já jsem spokojený, ale pak tam šel třeba i hráči, kteří byli v týmu loni, jako on za nejčas, on taky tomu pomohl, jo, takže kluci hráli v týmu. Ještě ve středu hrajeme další zápas s Bohunicama, tak uvidíme, se uvidíme víc. Tak. Ten týden vlastně máte hodně náročný, protože v sobotu a v neděli budou další dva zápasy do Mohelnice a do Malý Gojda do Zbrana, takže je to hodně. No, možná jim dáme jeden volno. A vlastně tréninkový cyklus nějak tomu přizpůsobíš? Pondělí, úterý, středa, čtvrtek dám asi volno, pátek je před zápasový trénink, sobota, neděle hrajeme.